výcvik, který je na posilování hyždových svalů a protažení přední strany stehna. Jo, je to vlastně taky to, co ti chybí, když nechodíš, tak ti chybí zanožení v kyčelním kloubu, takže oslabuje se zadeček a zkracuje se přední strana stehna, což vůbec nechceme, takže to teďka budeme trošku natrénovat úplně takto jednoduše. Zkus malinko zvednout zadek nahoru. Zabereš vlastně jednoduše sama navrch. Přesně tak. Držet to rovná záda, pojď zadeček výš. A pak už cítíš, že se prohýbáš v zádech, tak to už cvičit nebudeš, jo? Jenom to, abys udržela vlastně super. A povol si. Opravdu jako zanožení v té kyčli, jo? Takže půjdem nahoru, ono to mírně táhne i zde a musí pracovat ten zadeček. Klidně si to představ, jak ten zadek zatínáš a ono ti to výborně. A povolíme. Ještě pojď jednou nahoru a můžeš si představit, že koleno, jak kdyby vystekuješ do délky. Do délky, ono jako, teď to trošku zabere ten zadek líp, že? A povol. Jo, takže i tady ta představa toho, že koleno jde do délky, super. A povolíme, jo? Toto klidně prostě 10x, 20x zopakovat, to tam si hezky naposiluje. Všecko, k tomu si to můžeš přidat. Bezvadný. Tak můžeme chvilku odpočinout a změníme pozici, jo?